Středoškoláci se připravují na svoje první státní maturity. Většina z nich prošla již generální zkouškou a díky tomu, že vysoké školy nedělají rozdíly mezi jednodušší a složitější verzí maturit, budou mít zkoušku dospělosti mnohem jednodušší než loňští maturanti. Úroveň tak mohou ovlivnit hlavně pedagogové na jednotlivých školách. Samozřejmě všechno děláme podle nějakého harmonogramu. Teprve dneska byly uvolněny z Cermatu pracovní listy na cizí jazyky, které tedy jsme vygenerovali a teď se připravujeme, že se budou tisknout. Od učitelů máme pracovní listy na češtinu a ty části, které připravujeme tady na škole. No a samozřejmě spousty dalších papírů pro hodnocení, protokoly žáků a podobně. V pondělí budou zkoušky skládat také studenti na nepokoji zmítaném gymnáziu Josefa Jungmana v Litoměřicích. Zde již několik měsíců odboráři upozorňují na řadu nedostatků a postupně se ke kritice ředitelky Evy Bulasové připojili také studenti a jejich rodiče. I zástupci odborů ale přesto očekávají, že maturity proběhnou bez problémů. Budeme se snažit, aby samozřejmě to dopadlo co nejlépe. Jestli jsme připraveni, to uvidíme spíš příští týden. Já sám myslím, že takovým zvláštním nedostatkem je, že třeba my jako učitelé českého jazyka jsme dodneska neviděli všechny texty, se kterými máme pracovat a podle kterých máme v pondělí zkoušet. Může to znamenat občas možná komickou situaci, že žák bude vědět možná víc než my, anebo to skončí v oboustranném úsměvu.